Krásný dobrý večer vám všem, kteří jste se s námi zastavili i dnes ve čtvrtou adventní neděli. Dnes vás zdravíme z kostela očišťování Panny Marie v Dubu nad Moravou. Černá byzantská Madonna, jejíž obraz byl do tohoto chrámu umístěn roku 1727, sem přivedla zástupy poutníků prosících o uzdravení. Uzdravení se zde skutečně udála. Některá jsou dokonce zapsána i v archivech Olomouckého arcibiskupství. Není to ovšem jen síla Panny Marie, která sem přivádí poutníky. Je to především důvěra a velká úcta k andělům, která dala vzniknout pravidelným poutím v den svátku andělů strážných. K andělským kůrům se zde můžeme obrátit nejen myslí, ale i zrakem. Při vstupu do kostela nás přivítá vlídná náruč svaté rodiny, Panny Marie, Josefa a malého Ježíška, jejíž sousoší můžeme spatřit přímo nad hlavním portálem. A nyní se již s námi zaposlouchejte do nejkrásnějších koled. Začni kubo na ty dudy, dudlaj, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat ti. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. A ty, Janku, napíš čálku, dudlaj, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat ti. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. A ty mikši na housličky, hudli, tydli, hudli, da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat ti. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. A ty vávro na tu basu, rum, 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 ruma, da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat ti. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Dnes oslavujeme na celém světě čtvrtou neděli adventní. Jak už vidíte za mnou, právě věnec rožnutý, všechny svíce už hoří. A tím připomínáme příchod právě Pana Ježíše, který před 2000 lety přišel k nám právě jako bezbranné dítě. A sám Ježíš říká, dovolte tým dětem přicházet ke mně. To znamená, se stotožňuje s dětma, přichází jako dítě a chce, abychom přijali ho jako dítě. A darovali mu tu lásku, kterou on nám dal před 2000 lety. Tak a ten čas adventu právě každého z nás posiluje ve víře, v naději, lásce a zbožnosti, kdy čekáme na jeho příchod. Yeah.
pásli ovce v Valaši, při betlémské Salaši. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jít kázal. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Běžte lidé, pospěšte, Ježíška tam najdete. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. On tam leží v jesličkách, zavinutý v plenčičkách. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Maria ho políbá, svatý Josef mu zpívá. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom.